Takže ahoj lidi, já vás vítám u druhého let's play ze hry Pokémon Trading Card Game Online. A už se na to můžeme asi vrhnout. Mám tady už dva balíčky, ale půjdeme za lesní žraločí, protože tam mám ex-Pokémony 3. Jinak pak, co jsem otevřel toho megavinosaura, normálního toho vinosaura, tak pak jsem měl ještě nějaký ten booster a otevřel jsem Shinxa X, jo, toho mám taky v tomhle balíčku, a pak ještě jednoho vinosaura X, jo, takže to bylo štěstí. Mám i nový mince, dvě Xernasa a Raikanzu. Ten nepouším, nenávidím. Ono totiž potřebuje jednu energičku. Takže... ho nemám rád. Sakra, on má ohnivý. To nebude moc dobrý, pokud mě nepadne Ashkenken. Já mám totiž jenom jednoho normálního Pokémona. Takže... To nedopadne asi až tak dobře. No, mám weakness, takže on za 3 dává 60. Aha, takže to mě ho zabije. No, už může, takže tohle bude rychlá prohra. Jinak další díl zase určitě bude, jako myslím z toho rozbalování. Vždycky to budu střídat, jednou normální díl a po druhý zase ten... Po druhý rozbalování booster packu tak dále, ale já teďka jdu na chatu, takže... Teďka mě jdu na chatu, takže to bude to... No. Já musím... No, pardon. On mě ho zabije, to bude rychlá hra. To bude fakt jako rychlá hra. Pak dám ještě když tak jednu. No, končím. Já bych chtěl taky jednou v tom let's playu vyhrát. Vidíte, tady vlastně je tohle Venusaura jsem vyhrál. Tady, tak ho nechám. Jo, ještě jednu teda. Ta snad už buď nebude mít ohnivý, nebo mě padnou lepší karty. Tak odjedu na chatu, takže teďka nebudou vycházet videa. Jinak vydám jedno video vždycky týdně. Tohle vydám ještě tenhle týden, když jsem tenhle týden už vydal to a to je jedno. Ale... No, má ocelový, že jo. To bude blbý. Jo, takže tohle vydám a každý týden jedno video. A nemusí to být jenom s Pokémon. Napište mě váš názor do komentářů. Ne, to si to nechci. To si budu šetřit. Co dělá tohle? No, co má za Pokémony? Železný. No, dej mu dvojitou, že jo. Mě bude ubírat po 30. Chci toho ex-Pokémona, aspoň jednoho. Takhle jsem včera hrál proti borci, co měl Agrona. A jemu padl pak Mega. Tak jsme si, já měl teda naštěstí dva Venusaury. Jednoho mě zabil, ale druhýho, tomu jsem, už mu zbývala jedna rana a byl by mrtvý. No, co myslíte, že udělal? No, radši to ukončil, než aby viděl prohru. Prostě je srap. Takový lidi neumějí přijmout porážku.
nepište mě, prosím, že jsem lama, já to vím, jo. Ale když takhle nenatáčím, tak to mě protože tak nechápu, čím to je, no. Asi to nosí nějakou smůlu. O, ten už má tuhle kartu. Tahle karta je vlastně, když to doděláte, jako kdyby celý to, mě do toho zbývá ještě asi 10 těch od výher, jako kdyby. Tohle je poslední výhra, mě do toho zbývá, no tak 10 ne, no. Tak 6 možná. Já se pak podívám. Já se omlouvám. Tak dáme ještě jednu hru. Jo, jo, to, tři, čtyři, pět, šest, sedm, no, sedm. Vidíte, to je ta karta vlastně. Tak ještě jednu, já se fakt omlouvám, jo. Takže, ne, fakt se jako omlouvám, tohle je... Tohle jsem vůbec nechtěla hrát, tohle. Myslím, že to bude aspoň trošku vyrovnaný, jak to bylo ten první let's play. Jenomže ten první let's play, na to se nedalo koukat. Já jsem měl omylem hrozně potichu mikrofon, takže jsem to neměl vůbec zesilný. Jo, vidíte? Dinosaur. Tak toho si dám. No, Minosaur. Tak tohle už by mohlo být lepší třeba. No, tak jo. Golet. No, tak to nebude problém. On taky potřebuje 13 megarán. Až na to žádám za 360, a ještě ho odrát. Bude zase až taková hrozba. Si budu trtit každého Pokémona, pak mu dám ještě jednu a už budu dát damage 90, ještě mě to vyléčí 30 životů, jo, takže to bude hračka. Nebolí. Je ještě jedna rana a spí jak vrana. Teďkom jsem natáčel včera s Přemyslem Schauerem. U koho je pravděpodobnější? Rozhodně se na to podívejte. Se vyřadil sám. Kolik má radši životu? 90, tak toho na ranu zabiju. To on asi neví. Vidíte, já tady mám Shinxe. Když mě padne Venusaur, tak mě popadá i většinou Shinx, no. Ale když dokyte, mě to aspoň vyléčí. Venusaur. Pro mě nejlepší zatím můj ex-Pokémon. Já mám dva, jo. No, zdal to. Tohle přece nemůžu vydat na YouTube. Ty to je hrozně krátký. Tři tikety. Kratena jim brž mě pozná, padne to. A ukážu moje karty. Blazikem je dobrá karta. Já mám asi nejvíc těch lesních Pokémonů, no. Jo, tady jsem si koupil ten balíček se Zapdosem a tam jsem měl Dragonite a Dratini. Ten je taky dobrý. Akorát, že než si ho vyskládám, že jo, protože to není basic Pokémon. Ještě tady má Dragonite a Dratini. Takže to vždycky hodně dlouho trvá, než si ho vyskládám. Jo, jak mám Fletchingdra, tohohle, tak mě padl dneska i Fletching. Tady. Protože já jsem si koupil jeden booster pack a padlo mě to tam.
Jo, nebo Hexorus, jenomže já nemám ani toho Phyrexera, nebo co, jak se to vyslovuje, a Exua, takže Heliorbitu nemám, Helioska, což je v další stádiu, tady nemám hodně jako těch Pokémonů. Rikitanga taky nemám, takže... A tyjo, že tato karta je tak dobrá, jo, ani nemůžu používat. Makargo, Manatrick, Manatrick, Merio, Merichem, Meritem. Jo, Minun. Minun, když má tady průslat, tak to dokáže hodně naštvat. Jako hodně. Takže Mňaua mám, myslím. Jo, tady mám tři Pikachu. Kviladina, tady mám Inchespina, Ichua mám jedno. Já tady mám Relicant, balíčku Plasma Storm. Jo, tady, dneska mě padlo Reshiram, tak snad ho nějak využiju, no, já myslím, že jo. On se dá totiž, myslím, že použít i do balíčku s ohnivým. Akorát potřebujete i bleskovou, jo, takže... Protože vlastně on jinak ho nenabijete, ale dá damage 110 za 4. No, takže... Mě dneska padlo. Jo, tady je ten Jinx. Oh, Jinx. Sakra, pardon. Shaymin. Kde je Jinx? No, to je jedno. Shaymin, pardon. To byl fail. Vyhrál jsem takovýhle tři karty. Shiftry, Nuzleaf a ten poslední. Nevím, jak se jmenuje, teda ten první, jako kdyby, stadium. Jo, Sfeel, taky dobrá karta. Nemám stádium. Tailou, mám, myslím, že i Sveilou. No, nevím to jistě. Je, já mám Togety, co? Togetic nebo... To jedno. Ale nemám Togepi, hlavně. Jo, nebo Tornadus, to vlastně bylo v tom ukazování. Má to celkem úspěch, má to asi 30 zhlédnutí. A 3 lajky a 0 dislajku, trenku, já nemám Pidala ani toho Trabiš, nemám Garbodora, takže... Ale mám aspoň jiného pojizovacího Pokémon. No, nemám vlastně. Ještě není Pida. A tady jsou ti, když se na ně podíváte, tak... Damageově a tak, jsou úplně stejný. Ten za 3, Poison Powder 60 a taky, ale tenhle je vlastně ve Full Artu, což je... Vlastně, že je tam vidět celý. Jsem si myslel, že je to horší karta, ale je to lepší. No, a mně se tato asi víc líbí. Jo, pak tu mám Xerne asi. A tady jsou Zabdosové za 320, což je hodně dobrý. Akorát musíte dát damage ještě nějakým svým Pokémonovi. Takže... Trainer, to vás asi moc nezajímá. Peky vidíte, že nemám žádný. Jo. A ukážu, na co si šetřím. Aby to nebylo, protože zápas další už asi nebude mít smysl. Tenhle balíček jsem si koupil za 500 a teď si šetřím na tenhle, jo. Stojí to 1100 a už mám 219. Teď bych měl už tak 300, jenomže já jsem si koupil ten jeden booster pack. Vůbec nevím proč. Informace. Florgus EX, což je taková kytka, dalo by se říct. Já ty nový Pokémony vůbec neznám, jo, takže nevím, jak se to vyslovuje. 4 Pokémon TCG, X and Y, Rogue, Ink, Skies Booster Pack, 10 karet, 1 Florgus EX, Pokémon Card, Phantom Forces, 67 až 119. A, prostě dobré. Já jsem si koupit i tenhle, jenomže tak nemám, a kdybych měl 1000, bych si rozhodně šetřil na tohle, takže tohle taky chci udělat video, jenomže než si na to našetřím, taky bude trvat dlouho, že jo. Kdyby to šlo tak jako, že bych si to koupil a vlastně bych to jako kdyby splácal, že za každý peníze, co bych měl, tak by se to furt posílalo tady na tohle, ale bylo by to dobrý, no, nemám. Tady na pokoj tak prostě nedali, hele, to je to Phantom Forces. Jenomže je v tom jen 5 karet. No, nejsou teďka i po 10. Já jsem si většinou kupoval vždycky ty, ve kterých bylo jen 5.
No tak ještě nevím, co bychom měla říct, no. Tak zkusíme trainer challenge. A dáme si třeba... Tohle holku nemůžu dát, to je maska úplně pena, úplně. Ještě to nejvýraznější. Hrozná, zkusíme to. No. Co potřebuje dratiny? Sakra! Asi nepotřebuje. Potřebuje lesní, no jasně. Jasně, no jak taky jinak, že jo. Konečně zabros. A klidně toho Pikachu asi tam můžeme dát. Za 1,20 a za 3,20. Ale pak to chce mít co nejvíc Pokémon navíc. Protože on dává někomu, teda každému, že 40. Tam ještě nějaký ze svých Pokémonů. Tak. Tadle zkusíme. Výborně. Co je tohle? Jasně. No. Dopis. Prosím. Jo? Neba. Blbý je, že když se ani jednou netrefím, nebo jak když mě ani jednou nepotne hlava, tak dám damage 0. No, vyhýluji si to, že jo. No jasně, tak to jenom musíš říct. Jsem blbý, že jo? Tady mám totiž Pokémon Center Lady. No super. Tak to si hnedka vyhýlím. Protože umřít si ho nenechám. Pošlem někomu e-mail. Co já mám deskou, ale jasný. To máme namixovaný. Dávat 120. Ale má dávat 120 do a má 120 životů, takže. Ale tuhle tu dám. Aha, nemůžu. Já tuhle tu dám jemu, protože tohle mě asi pak zabije. Takže aby toto. Víte, co myslím. No, nechtěl jsem na to. To jsem chtěl dát Voltorbovi, tomu stačí dvě, dává 60, totiž úplně. No a teď mu nedám damage 0. Teda teď mu dám damage 0. Ani to, když si to hnedka všechno vyhýluje. No,
a Míru. Třeba Nínka. Ne, já jsem dal právě příležitost. Jsem tam nevěděl, sakra. To by mělo být nějak toho. Vrátím si teda tu center lady tak jako... neumře. Kolik stojí replik? No. Tohle to asi nevidím. Dám tam dratiny, on pak zabije dratiny a já ho zabiju za vdusím. Nic ne, protože... Prčící. Varia. A to retreatnu, protože... Já se omlouvám, ale tohle fakt nepůjde. Ani nic, tak... příštím díle, no. Takže jo, tohle je všechno z tohohle dílu, vůbec nic. No a dejte like, odběr a koment a čau.